Deadpool je zpět a je slavnější než kdykoliv předtím. Až na to, že to tak docela není on. Je jich totiž víc, všichni se oblékají stejně a za práci vybírají těžké peníze. Náš oblíbený maskovaný antihrdina však nespí. Svou pověst otravného žoldáka s vlastním morálním kompasem musí rozhodně napravit. První díl série Deadpool Miláček publika k dostání v e-shopu obchod.cre/2tv.cz a u dobrých knihkupců.